Druhá otázka, co tě v tvojí práci v poslední době nejvíc potěšilo? Potěšilo mě, že na malom městě, ve kterém pracuju, tak se vlastně daří dostávat klienty zpátky do běžného života. Jsou to klienti, kteří jsou onálepkovaní, každý je zná, všichni vědí, kdo jsou, jak žili a tak. A teďka jsme s jedním klientem založili kartičku do knihovny. Byl tam přijat, byl tam uveden, všechno mu ukázali a to byl největší úspěch. Klient je z toho nadšený. Tak co se týče třeba klientů, tak nejvíc mě teďka potěšilo, máme vlastně jednu zabydlenou klientku a já tím, že jsem se vrátila do školy a začala jsem si dodělávat střední, tak jsem jí o tom povídala a ona furt byla taková jako nejistá, jestli chce nebo nechce taky. A povedlo se mi vlastně jí přesvědčit a teďka nastoupila do prváku, takže tohle mě hodně potěšilo. Co se týče jako klientů a co se týče práce, tak teďka jsme začali vlastně to pírství dávat jako princip, jako vlastně další službu. Mělo by dokonce nastoupit další pírka, z toho mám taky radost, že už vlastně nás jako bude víc a že si budeme moct navzájem jako předávat ty informace a že vlastně budeme moci sdílet, jak to máme kdo a bude to jakoby jednodušší ta práce potom. Tak byl to klient, který byl 20 let na ulici a dostal vlastně bydlení, našel si práci jako popelář, oženil se, má dva psy a jako potkal ho skoro obden, když venčí psy a je to úplně wow pocit. Asi to, když klienti měli z něčeho radost, to mě hodně potěšilo. Tak já dělám Housing First projektu a vlastně teď období, kdy je rok od zabydlení nějakých klientů, takže mě těší vždycky oslava toho roku v bytě klienta. Mě potěší vždycky spolupráce s klientů, když prostě pochopí, že to, co jim dávám, je to pravý prostě. To mě těší. Mm-hmm.